Dámy a pánové, dobrý den. Já vás dnes tady vítám na dnešním slavnostním otevření zrekonstruovaného iktového centra. Vítám tady zástupce kraje, konkrétně pana inženýra Jiřího Martinka, náměstka hejtmana pro zdravotnictví. Vítám tady také paní inženýrku Simonu Piperkovou, náměstkyni primátora města Ostravy, a vítám tady samozřejmě také zástupce zdravotních pojišťoven, zástupce ostatních zdravotnických zařízení. Vítám tady také zástupce všech firem, které se podílely na stavbě těchto nádherných prostor. A v neposlední řadě tady vítám samozřejmě také zaměstnance Vítkovické nemocnice, bez kterých by nám tyto krásné prostory byly, myslím si, poměrně poněkud k ničemu. A teď už mi dovolte, abych jako první předala slovo krásné dámě a ředitelce Vítkovické nemocnice Marii Marzové. Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. Je mi ctí, že vás mohu přivítat při příležitosti otevření rekonstruovaného iktového centra Vítkovické nemocnice. Chtěla bych říci, že neotevíráme iktové centrum. Iktové centrum zde působí již více jak 2 roky, ale otevíráme nově zrekonstruované prostory, které splňují všechny atributy, které jsou na tuto zdravotní péči požadovány. Ráda bych poděkovala i představenstvu firmy AGEL, panu řediteli Horákovi, za to, že se zasadili o to, aby toto oddělení bylo rekonstruováno. Chtěla bych poděkovat i firmám, které se podílely na rekonstrukci prostor, které budete mít možnost si projít od projekční kanceláře až po firmu VOKD, která vlastně tyto prostory kompletně rekonstruovala. Závěrem bych chtěla opravdu všem velice poděkovat za to, že se na realizaci této akce podíleli. Chtěla bych popřát zaměstnancům, aby se jim v těchto prostorách dobře pracovalo, aby byli spokojeni, a věřím, že budou z toho profitovat naši pacienti, které budeme moci navracet zpátky do běžného života bez nějakých komplikujících a doprovodných postižení. A vám všem děkuji za to, že jste sem přišli a že s námi budete sdílet tyto slavnostní okamžiky. Děkuji. A teď už bych předala slovo, už o něm byla řeč, našemu generálnímu řediteli společnosti AGEL Filipovi Horákovi. Děkuji, to jak na Oscarech, tak já v prvé řadě poděkuji Marušce, protože všechny ostatní už vyjmenovala. Já už taky nebudu dlouho udržovat, je už takovým pravidlem a tradicí, že se tady občas minimálně jednou ročně, naposledy myslím to je tak půl roku, co jsme se tu viděli, setkáváme, protože Vítkovická nemocnice opravdu v posledních několika letech prochází docela dramatickou obměnou. Myslím si, že už i obyvatelé Ostravy si toho stačili všimnout. Není to jenom o těch fasádách, ale je to i o rekonstruovaných pracovištích, takže už nám toho snad moc nezbývá, i když plánů je hodně. Já bych tady, kromě toho, co už vyjmenovala Maruška, nebudu se opakovat, řekl ještě jednu významnou věc, která v současné době vlastně probíhá ve spolupráci s Lékařskou fakultou Ostravské univerzity. Zde zahájili v tomto měsíci výuku studenti medicíny na gastroenterologickém oddělení, což samozřejmě taky svědčí o vysoké odborné úrovni této nemocnice a speciálně pracoviště gastroenterologie. Takže to je jedna důležitá věc a samozřejmě chystáme i spoustu nových věcí v průběhu letošního roku, které samozřejmě, na které vás budeme potom pozývat. Děkuji za pozvání na tuto převelice významnou akci, protože je to vlastně jedna z dalších investic, které probíhají v tomto zařízení. Já zkusím tak trošku za město. Já mám za to, že každá investice do zdravotnického zařízení na území města je velmi důležitá a potřebná. Je důležitá pro občany města, pro občany regionu a myslím si, že si tito všichni občané zaslouží. Pan ředitel Horák tady hovořil o jakési synergii a spolupráci těch zdravotnických zařízení. Já jsem velmi ráda za to, že spolupracují všechna zdravotnická zařízení, ať už na území města, tak na území kraje, že ta spolupráce tady funguje a trvá a že výsledkem je spokojený pacient. Vážení přátelé, já jsem děkuji za pozvání tady na tuhle pěknou akci. Já jsem to proběhl tady, protože jsem přišel těsně před zahájením a jenom tiše závidím takhle pěkně rekonstruovaným prostorám.
iktového centra. Ale vážně, já jsem u těch akreditacích byl jako člen akreditační komise, takže vím, že každá nemocnice musela splňovat náročné personální technické požadavky a v Moravskoslezském kraji se podařilo 5 nemocnicím dosáhnout vlastně na ten statut iktového centra. A jestli bych chtěl parafrázovat pana generálního ředitele, který říkal, že zdravotní péče v Moravskoslezském kraji na předním místě, tak já bych řekl, že v té iktové oblasti opravdu je to na prvním místě a to není jenom můj nějaký osobní dojem a názor, ale je to na základě opravdu sledovaných indikátorů kvality péče, počtu odléčených pacientů a rehabilitovaných pacientů v jednotlivých krajích České republiky. Takže dovolte mi ještě jednou poblahopřát a děkuji za pozvání. Na závěr komu jinému samozřejmě předat slovo než tomu, kdo šéfuje tady tomu krásnému pracovišti. Dámy a pánové, pan doktor Daniel Václavík. Takže děkuji za slovo. Ještě jednou bych si vás tady dovolil všechny přivítat. Těžko ještě něco dál říct, už většina byla řečena, ale také bych chtěl poděkovat především vedení nemocnice, paní ředitelce, řediteli Horákovi, všem, co se teda podíleli na realizaci stavby. Taky chtěl bych poděkovat všem zaměstnancům neurologie, všem, kteří se vlastně podíleli na tom, aby se to podařilo uvést do chodu, všem kolegům z dalšího oddělení, kteří s námi spolupracují. Zároveň bych tady všem těm rád popřál, aby se jim tady co nejlépe pracovalo a za tím účelem, aby se tady, vlastně když už tady ti pacienti musí být, když často nechcou, tak aby tady byli spokojeni a byli tady rádi. Na závěr bych vám jenom ještě rád uvedl krátkou virtuální prohlídku, která bude tady v televizi v poštovém centru a pak bych vás pozval na prohlídku jednotlivých prostor. Ještě jednou děkuji. Protože si myslím, že je nejvyšší čas si tyto krásné prostory prohlédnout, tak já si myslím, že bude teď nejvyšší čas přestřihnout slavnostní pásku. Po prohlídce jsme si pro vás připravili drobné občerstvení a poštění, které je pro vás připraveno vzadu.